originální akce s originálním názvem, to je spojení setkání občanů v obci Štěpánkovice. Záměr akce i finanční výtěžek putuje vždy tomu, kterému momentálně nejvíce pomůže. Je to Punč pro Pavla, je to už čtvrtá akce, kterou pořádá vlastně Schola Štěpánkovice. Je to charitativní akce, kdy vždycky vybereme nějakého člověka, který peníze v tu chvíli potřebuje. A vlastně na základě toho, že uvaříme punč, pozvem tady farníky, ale i obec, celé Štěpánkovice i okolní vesnice, už se to rozkřiklo, tak vybereme nějakou pěknou částku a vždycky to potom tomu člověku předáme a on z toho aspoň něco má. Taková dobročinná akce. Cestu na punč si občané našli již po čtvrté, přičemž celkový zájem o tuto dobročinnou akci stále utěšeně stoupá. Je to už po čtvrté a každý rok máme větší a větší účast. Řekněme u srdce, že lidé z Pražské jsou opravdu takoví, že chtějí pomoct a to je pro mě to hlavní. Jo, většinou tady máme stanovenou třeba nějakou cenu, ale ti lidé dávají i dobrovolně, takže většinou vybereme mnohem víc, než do toho vlastně, než to všechno stojí. Zájemci si během akce kupovali občerstvených zahřátí, připraveny byly i další lahůdky k uspokojení chuťových pohárků. Prodává se tady jenom alko a nealko Glühwein a vlastně to, co je na stolech, to, co je připraveno jako občerstvení, tak to připravili holky ze Scholy, takže to je takové zase, co je napadne, to tady donesou. Chleba se šmalcem máme, protože vždycky jsme měli jenom cukrový a sladké a lidé prostě chtěli něco od kusu masa, něco od té zabíjačky, tak už jsme se poučili z minulých ročníků a máme tady klobásky, máme tady kýtu, máme tady všechno. Ve stejný den proběhl také koncert Scholy v místním kostele. Hosté v lavicích se zaposlouchali do skladeb a mohli se duchovně připravit na blížící se advent. Současně vlastně dneska naše schola organizuje ještě Večer chvál a Večer chvál je koncert ke chvále Ducha Svatého. Je to taková speciální doba, protože začíná doba adventní, proto je to pro všechny, kteří se chtějí sklidnit a připravit se na tu dobu, nejenom hekticky nákupama a dárkama, ale především tím, co opravdu Vánoce a doba adventní znamená, a to příchod našeho Krista, proto všichni se tam stiší, pohrouží se do té svojí mysli a do toho svého srdce. Vybraná částka byla také v letošním roce obdivuhodná a všechny dárce, kromě nápoje, jistě zahřálo vědomí, že někomu pomohli a že i v dnešní komerční době jsou si lidé schopni vzájemně pomoci a držet při sobě pro dobrou věc. Už tady bylo tak 150 lidí určitě, takže ještě nevím, kolik máme vybráno, ale v minulosti vím, že to bylo kolem 60 tisíc, že jsme vybrali za ty dva dny, co prodáváme. Určitě bych chtěla vyjádřit velké díky otci Mariušovi, že poskytuje tady vlastně prostor, že nám povoluje tady to uskutečňovat a holkám ze Scholy, protože vlastně bez nich by ten punč vůbec nebyl, protože se o to starají, připravujou, takže velké díky. A samozřejmě největší dík patří lidem, kteří sem přijdou a ten punč si koupí, protože je to musí hřát u srdce, že dělají něco dobrého. Ze Štěpánkovic, Radana Doležilová.